Šalom, vážení televizní diváci. Jsou tu opět nejdůležitější zprávy dne a nemůžeme začít nikde jinde než v našem hlavním městě. Tu zprávu už jste možná slyšeli. Už jsou jí plné sociální sítě. Podle kusových zpráv se zdá, že byl vykraden hrob známého zločince. Avšak objevují se šokující informace, jež tvrdí, že onen zločinec není vůbec mrtvý. A proto vás nyní přepojíme rovnou do terénu, kde máme svého reportéra Petra Zvědavce. Petře, slyšíme se? Ano, Arieli, šalom tobě i divákům. Co nám k celé situaci můžeš vlastně říct, Petře? Co už se ví a jak dopadla tvá investigativní reportáž? Ano, Arieli, mám zde velmi rozpoluplné reakce a pokud se potvrdí některá tvrzení, můžu už nyní potvrdit, že se to bude týkat nejvyšších pater a dokonce i protektora z Říma. Ten se nám na kameru sice nevyjádřil a stejně tak i vojáci, jež byli pověřeni hlídáním hrobu. Někteří měli dokonce strach. Podařilo se nám však získat jiná očitá svědectví. Tak už nás nenapínej a sděl nám, co se vlastně stalo. Ano, Arieli, pokud se potvrdí podezření, tak jsme se stali svědky buď justiční vraždy, cizení mrtvého těla, koznického triku nebo dokonce zázraku. Ale to už nechám na divácích. Zde přináším rozhovory, které jsme naším štábem natočili. První člověk, který se nám k tomu vyjádřil, byla jistá Maria Magdalská. Paní Magdalská, do dostupných informací se zdá, že jste u vykradeného hrobu byla první. Ano, byla, ale ten hrob nebyl vykraden. Navíc ten hrob byl podle všeho dobře střežen. Když jsem ale k němu přišla, tak tam nikdo nebyl. A i ten obří kámen byl odvalen. Hrob byl prázdný a já se rozplakala. Rozplakala? Proč jste se rozplakala? No, myslela jsem, že tělo mého přítele někdo ukradl, anebo vrchnost někde schovala. Plakala jsem, protože to byl můj přítel, který mi zachránil život. Chtěla jsem se s ním rozloučit. Takže jste se znali a byla jste tam sama? Byla jsem tam se svými kamarádkami. Všechny jsme byli smutné, ale tu se zčista jasná objevila bytost. Zářící bytost, které nešlo vidět do tváře. Ta bytost měla klidný hlas a sdělila nám, že jeho tělo už v hrobu není. Velká zářící bytost. Kdo to byl? Na to nedokážu úplně odpovědět. A trochu nás vystrašila, ale během chvíle jsme spíše cítili klid. Ta osoba nám řekla, že náš přítel vstal z mrtvých. Vstal z mrtvých? Vzkříšení? No to teda zní dost neuvěřitelně. Ano, ale to není celé. I nám to znělo těžko uvěřitelné. Když jsme chtěli odejít a říct si to ostatním, tak se tu objevil také on. Ten mrtvý zločinec? Nebyl to zločinec, vždyť jste to o něm sami psali. Byl to Ježíš z Nazareta. Ach ano, ten šarlatán a léčitel, co se potuloval i s prostitutkami. Nebyl to ani šarlatán. Byl to nejlepší člověk, kterého jsem kdy potkala. A pomáhal každému, na něhož naše společnost zapomněla. A byl tam. A celý zářil. Nezlobte se, ale to zní jako další šarlatánský kousek. Nebo to hologram třeba, nebo vtípek jeho přátel. Ale proč by to dělali? Navíc jsme s ním strávila tolik dní, že jsem ho poznala. Byl to on, řekl Marie, usmál se na mě, zaplavila mě ohromná radost. Navíc mi připomněl, že přesně tak to také předpověděl. Toto byla výpověď očitého svědka. A nyní se obracíme na čelního představitele naší pospolitosti, odborníka, který je přitomněl jak jeho popravě, tak odsouzení. Velekněze Josefa Kajfáše. Co nám můžete o tomto svědectví sdělit? Pane redaktore, tohle je kampaň, sorry jako, tohle je fake news a je to kampaň, jsou to jenom babské povídačky a já to naprosto odmítám. Promiňte, ale paní Magdalská nebyla jediná, která nám řekla... Pane redaktore, podívejte se, ten člověk je mrtvý, jo? Ten člověk byl buřič, byl to osnovatel a spoury a nás naprostou neúctou k tradicím a pořádku. Byl po zásluze odsouzen prefektem z Pontu, to jenom potrhuju. Tohle je jen další trapný pokus, jak naší společnost rozdělit. Pokud vím, tak jeho tělo ukradli jeho kumpáni a tohle udělali proto, abyste vy měli o čem psát. My se snažíme zjistit fakta. No a fakta. Skutečnost je taková, že jsme to sedli na lep, pane redaktore, víte? Celé to pokračování sektářské spoury a je to nesmysl, říkám znovu, je to fake news a neměl bych snad já jako vrchní velekněz vědět něco o vzkříšení
Promiňte, ale tohle je celá jen štvavá kampaň a už se k tomu nebudu vyjadřovat, nezlobte se, na shledanou, fake news. A udělali jsme i diváckou anketu. Dobrý den, pane. Co pak si myslíte o tom prázdném hrobě? Mě to nezajímá. Dobrý den. Co pak si... Dobrý den, to jde do televize? Ano, to půjde do televize. Co pak Ahoj si mami, světový mír. Co pak si myslíte o tom prázdném hrobě? Já nevím, ahoj mami. Dobře, děkujeme za rozhovor. Ahoj. Dobrý den. Co pak si myslíte o tom prázdném hrobě? No jako, já úplně nevím, ale tady někdo píše, že to je zázrak, ale já nevím, třeba je to podvod, kdo ví. Dobře, děkujeme. Dobrý den. Vy jste tady poblíž toho Hřbitova. Co si myslíte o tom prázdném hrobě? Já nic, já to jenom kreslu. Tak to byla reportáž našeho reportéra Petra. No, řeknu vám, že dokud sám nevložím ruku do ram toho mrtvého, neuvěřím. A čemu se rozhodnete věřit vy?